Dámy a pánové, vítám vás u našeho pokračování mistrovství světa juniorů v ledním hokeji IIHF. Dámy a pánové, vítám vás u dalšího betlu, kde už se pomalu, ale jistě blížíme k zápasům, které se ani neodehrály, ať už kvůli COVID protokolu, nebo kvůli tomu, že turnaj už byl zrušený a na ty zápasy nakonec nedošlo, což by pro nás alespoň jako fanoušky, milovníky kvalitní hokejové zábavy může být alespoň taková menší potěcha to, že tento turnaj by se mohl, říkám mohl, protože přeci jenom hodně věcí se může změnit, dohrát v létě, což jsem zvědavý, jakou formou to udělá, jestli se to odejde celý od začátku, což na jednu stranu by to asi chtělo, aby ten turnaj byl kompletní, nebo jestli se dohrají jenom ty zbylý zápasy, v případě, že se budou dohrávat ty zbylý zápasy, tak doufám, že se ještě vrátí k těm zápasům, který se rozhodli kontumačně z důvodu právě zmíněného COVID protokolu, protože některým týmům by to mohlo docela solidně poškodit právě takováhle věc. A já osobně bych byl rád, kdyby se odehrály všechny, protože my jsme třeba takhle o jeden zápas přišli, tuším, že to bylo zrovna proti Finsku, nejsem se teďka už úplně jistý, protože hej, trvalo to prostě krátce, takže ono ve finále ani nezáleží moc na tom, jestli si to člověk pamatuje, ale jak říkám, každopádně budeme tady mít první zápas Rakouska proti Finsku, kdy si tentokrát ukážeme rakouskou soupisku, v případě, že byste chtěli i finskou, tak vám tam snad hodím jakože tak nějak screenek někam do strany a budete se na to moc podívat, protože hej, doufám, počítám s tím, že tam žádná změna nebyla. Každopádně, co se týče naší první formace na postu levého křídla, to je obsazeno hráčem Matiasem Böhmem. Na centru máme Marka Rossiho, což jak můžete vidět, jeho hodnocení je znatelně vyšší než právě jeho spoluhráčů. Nejblíže k němu je Peters, ale pořád je to 10-bodový rozdíl, což je sakramentský znát a právě, že Marco Rossi má takto vysoké hodnocení pravděpodobně díky tomu, že byl v roce 2020 vybrán jako 9. hráč celkově a momentálně hraje za Iowa Wild, což je faremní tým Minnesota Wild, takže myslím si, že tohoto chlapce by mohla čekat i docela zářná budoucnost, ono i přeci jenom Minnesota se posledních pár let docela drasticky zvedá, takže si to doufám říci, že půjde i nadále, mohli by alespoň nějakou tu chvilku začít patřit mezi zlatou smetánku celé NHL. Dále pak na pravém křídle máme Lukase Talera, ve druhé formaci na postu levého křídla Marco Kasper, na centru Senna Peters a na pravém křídle Marlon Chofen. Nebo Chofen? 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 Chofen asi. Když vezmu tak nějak tu svoji lehkou znalost a němčiny. Ve třetí formaci na levém křídle Gabriel Brouwer, na centru Tim Harnish a na pravém křídle Clemens Cranes. A nakonec tu máme čtvrtou formaci na postu levého křídla Johannes Kaplan, na centru Matthias Webern a na pravém křídle Fabian Hochegger. Co se pak obrany týče, v první formaci máme Jacoba Pfeffera a Jonase Kucera. Formaci zaujímají hráči Filip Wimmer a Timo Palierer. A ve třetí formaci Bernhard Posch, Felix Koller. A na postu brankářů máme Sebastiana Vrančice a Leonharda Somra. Osobně doufám, že bude vyskytat Somr, protože to se vyslovuje mnohem snaz. Tak speciální formace pro přesilovkovou hru vypadá takto. Přesilovka 4-3 vypadá takto. Hra v oslabení takto. A dvojité oslabení je sestaveno takto. Tak jo, dámy a páni, tady si myslím, že už to nemusíme zdržovat a můžeme se naopak vrhnout na tento duel, kdy dle papírových statistik, co se útoku a obrany týče, má finský celek navrch. Co se obrany týče, znatelně navrch, ale co se naopak brankářů týče, tak by zde mělo mít Rakousko trošičku vyšší kvalitu a přeci, jak víme, brankář umí být opravdu velmi, velmi rozdílovým prvkem. Uvidíme, zdali tomu bude i v tomto duelu, protože přeci jenom překvapení můžeme vidět všude. Rakousko k dnešnímu zápasu nastoupí ve svých krásných
bílých drezech s lehkými červenými prvky a finský celek nakonec ve svých klasických světle tmavě modrých barvách společně s lehkými bílými prvky. No, dámy a pánové, myslím si, že tady už není co řešit a můžeme se do dnešního duelu společně vrhnout, takže připravte si něco dobrého, ať už k pití nebo k snědku. Přeci jenom jsme Češi, tak nějaký ten pořádný pipso na k tomu gulášek nebo takovou kachničku se zelím, já to bych si teďka sakra dal, by zde mohlo opravdu najít své uplatnění a pro naše slovenské bratry, nějaká ta borovička, aby se na to dalo lépe koukat, by rozhodně nebyla na škodu. Každopádně jo, nebudu zdržovat a jdeme se na to, dámy a pánové, vrhnout, protože sám jsem hodně zvědav na to, co nás dneska čeká. Samozřejmě máme stále stejné nastavení jako doposud. Plná simulace, 4minutová třetina, obtížnost, superstar. Takže jde na to. Tak, dámy a pánové, máme to tady. Chlapci se nám začínají rozcvičovat, začínají se nám protahovat. Už jsou tady poslední chvilky do toho, než se nám tady rozjede dnešní utkání. Finskou svatyní nakonec bude tentokrát chránit Rob Taponen a tu rakouskou Sebastian Vranešic. Dámy a pánové, máme tady první vhazování dnešního duelu, které tentokrát vyhrává finský celek a okamžitě se rozjíždí na rakouskou část. No, už jsem chtěl říct, že se tady dočkáme jednoho hodně rychlého protiútoku, nakonec jsme se ale nedočkali vůbec žádné střely. Díky perfektní práci rakouské obrany. Teďka tady si začíná trošičku, chtěl jsem říct rakouský celek, že se tady rozebírá tu finskou obranu, ale to se nakonec nestalo a Finové jsou opět v útočném pásmu. Teďka střela mimo, nejsem si úplně jistý, jestli tady nebyl zákrok, jestli právě rakouský brankář alespoň trošičku netečoval kotouč, ale myslím si, že v tomhle případě tomu tak nebylo. Hirvonen nahrával, ale tady bylo špatné zpracování na absolutně velkolepou šanci. Persinen to nakonec vyzkoušel, ale rakouský brankář byl perfektně připraven a střelu odrazil do bezpečných prostor. Nakonec Rossi získává kotouč, Rossi na Talera. Taler zaváží do útočného pásma, hledá si volný prostor, napřahuje se, ale finská obrana postavila neprostupnou zeď, přes kterou se střela nedokázala dostat na finskou bránu. Peters, Heinola na Niemelu. Niemela nakonec na Järventeho. Järvente, Mäntkivi si nakonec zůstává přes dva obránce, hledal volného hráče před bránou, kterého se mu podařilo najít, ale ten neměl dostatek času na zpracování kotouče, či s ním cokoliv vytvořit. Nakonec po dalších událostech finský celek dokázal ještě prozkoušet strážce rakouské svatyně, který ještě stále drží stav bez jakéhokoliv inkasování. Skvělá práce zatím z jeho strany. A další zákrok! Finský celek dneska opravdu tlačí na rakouské hranice, sečmo síly stačí. Každopádně, dámy a pánové, budeme tady mít teďka menší pozastavení hry. Samozřejmě hnedka tady po opakovaném záběru, kdy se nám ukázal rakouský brankář s fenomenálním zákrokem nakonec přes zakázané uvolnění. Tady budeme mít vhazování opět na rakouské obrané polovině. Tak, omlouvám se teďka za menší zdržení, musel jsem tady vyhodit svého kolegu, který mi tady do toho kecal, takže teďka už tady budete mít klidnější a čistší zážitek, protože on se mi vždycky nějak prostě přifaří a je to hold těžké se ho zbavit, ale tentokrát se to povedlo, stejně tak jako
Rakouský prostup do útočného pásma, kdy se rakouský útočník dostal nebezpečně blízko Taponenovi, jež byl ale schopen zakročit. Pouze nabídl plochu svého těla, která byla naprosto adekvátní k likvidaci této šance. Tady se na ní můžeme ještě jednou podívat, tohle to byla opravdu velká příležitost. Tady finská obrana nechala až přes příliš prostoru. Ovšem nebyla za to adekvátně potrestána. Fázování v obraném pásmu Finska, tentokrát Finové uhájili a okamžitě se vrhají k útoku, kdy Petman nakonec se dostává velice blízko. Ale Vranešic byl schopen opět zakročit, jako už po několikáté v dnešním duelu, kdy opravdu je on ten jediný článek, který ještě stále drží rakouské šance. Rakousko sice do dnešního duelu přichází spíše jako outsider, obzvláště když to poměříme právě s finským celkem, celkově když si vezmeme právě i rozbor hráčů, tak opravdu na papíře Finové vypadají mnohem lépe, ale samozřejmě i outsider kolikrát dokáže překvapit. Kaplan na Kolera. Koler nakonec na Harniše. Harniš byl v obležení 4 hráčů a dokázal se nějak vykličkovat ven a nakonec rozehrát kotouč ke svým spoluhráčům, ale tady Taponen teďka vytáhl parádní sochu svobody. Fenomenální zákrok, to je přesně to, o čem mluvím, jako i outsider dokáže překvapit a tahle střela rozhodně měla myšlenku a rozhodně měla i chuť právě změnit výsledek dnešního utkání. Ovšem právě Taponen byl jediný, kdo tomu už mohl zabránit a taktéž se taky tak stalo. Viro nakonec dlouhou rozehrávku na Rétyho, který nakonec přenechává Rajnýmu. Nakonec velký souboj za rakouskou bránou, který nakonec vyhrává Krejns, který byl v obležení 2 finských hráčů. Právě i díky němu se teďka Rakousko málem dostal do absolutně velkolepé šance, ale tentokrát tady máme Lamberta, který dokázal rozehrát na Rafkina, ale Rafkinova střela opět zblokována. Máme tady poslední vteřinky této třetiny, která už samozřejmě s gongem odeznívá, nebo přesněji se s sirénou, a stav po první třetině mezi Finskem a Rakouskem je 0-0. Zatím opravdu brankáři dneska vytahují co jen můžou, co mají ve svém arzenálu, aby právě drželi tento výsledek. Jako jestli je něco opravdu velkým překvapením pro celý ten turnaj, tak jsou to výkony brankářů, protože opravdu brankáři na to, co se od nich na začátku tohoto turnaje očekávalo, tak právě předvádí mnohonásobně lepší výkony v jakémkoliv týmu. Dámy a pánové, a právě nám tady začíná druhá třetina dnešního utkání. Uvidíme, zdali už se konečně dočkáme nějakého toho gólu. Další vhazování, tentokrát vyhrává finský celek, který opravdu má vysokou úspěšnost na vhazování, ale uvidíme, za to bude rozhodující prvek Hirvoinen. Jeho střela byla stečována, hodně zpomalena, když rakouský brankář neměl příliš velké obtíže se zpracováním kotouče. To byla skvělá obranná práce. Doslova takové zatažení za záchrannou brzdu. Naštěstí ale bez faulu. Další vyhrané vhazování pro finský celek. Pěkné rozehrávky, nakonec střela mimo. Další rozehrávka před bránu. Další zblokovaná střela. Opravdu to vypadá, že rakouští obránci ví, jak se postavit, aby pomohli a usnadnili práci svému brankáři. Toto je kolikrát opravdu nedocenitelné. A právě takovéhle výkony by se měly vyplácet ve zlatě.
Pfeffer nakonec dokázal rozhrát na Kucera. Teďka pěkný, pěkný jednodotykový pas do jízdy, to byla opravdu hezká souhra. Teďka střela, která nakonec byla vyražena lapačkou Kaponena. Teďka velká rozehrávka a chyba, ze které nakonec Rakousko těží nebezpečnou střelu. Opravdu Rakousko se dostává velice blízko. Finské bráně, to jsou velké chyby a tady tohle to byla neskutečně dobrá přihrávka, ale jako kdyby si hráči dávali přednost, až si nakonec přihrávku nepřevzal vůbec nikdo. Další skvělý zákrok rakouského brankáře po další chybě v rozehrávce, které jsou opravdu velice časté v každém zápase. Opravdu složitá situace teďka. Mentkivi se teďka dostává, snaží se najít volného spoluhráče, ale nedaří se mu, to nakonec byl atakován Zezaru a opustil držení Kotouče. Tady máme hodně pomalé řazení rakouských hráčů do dobrých šancí, až nakonec z toho byla vykřesaná taková střela z ničeho. Velice nenápadná, ale neméně nebezpečná. Jerventy nakonec na ataku, Jerventy se nedokázal poradit s obležením dvou hráčů. Kasper nakonec na Peterse, Peters nakonec lehce prochází přes jednoho obránce, nakonec prochází přes druhého, přihrával před bránu, ale tato přihrávka byla stečována. Mentkivi to možná zkusí sám, nakonec se pokusil o kličku, ještě střela backendem. Ale další skvělý zákrok brankáře, jež opravdu v dnešním duelu stojí pevně jako skála, nic jen tak zadarmo nedaruje. Zbývá nám posledních 8 minut do konce druhé třetiny, tak uvidíme, co si pro nás ještě právě tato třetina chystá. Krejns nakonec sám proti dvěma obráncům, vyzkoušel to, ale netrefil bránu. Tady se Taponen snažil co nejvíce roztáhnout. Nakonec měl ale štěstí a máme tady první přesilovkovou hru dnešního duelu za hákování. A kdo pak to bude? A Harnish. Tohle to bylo opravdu, no, dá si říct i zbytečný faul, tohle to je opravdu velká škoda. Tento hráč se může teďka jenom modlit, že svému celku neuškodí, protože opravdu ještě faulovat takhle v útočné třetině, to je opravdu na pováženou. Rozhodně nic, co by polepšilo morálce vašeho týmu. Nýmela nakonec rozehrál na Lamberta, který měl trošičku problémy se zpracováním, ale ke Kotouči se stejně dostal. Nakonec vyzkoušel svůj backhand na Vrančice, ale Vrančic byl připraven. Tady ještě taková menší ukázka bodyčeku, malého souboje, který se právě odehrál před rakouskou bránou. Máme tady další vhazování na rakouské straně, které nakonec Rakousko vyhrává. Nepovedené vhazování, kdy Peters byl nakonec ještě přikován ke hrazení. Nakonec se Kotouče zmocňuje finský celek, který se teďka právě pokusí o nějakou tu akci. Toto vypadalo velice zajímavě, ještě Mentkivi rozehrával na volného spoluhráče, který nedokázal zpracovat. Přihrávka od Lamberta před bránu, ale další skvělý zákrok Nýmela. Přihrává na Heinolova, střela opět zblokována. Výborná obraná práce, ale Finové nedokázali zúročit svou přesilovou hru, která jim byla dána jako dar z nebes. Díky skvělé obrané práci Rakouska a samozřejmě neméně úžasnému výkonu rakouského brankáře. Pěkná obtočka, Brujer. Lundell nakonec si zajížděl do volného pásma, čekal jsem, že bude střílet, ale on se místo toho rozhodl rozehrát a Rajaný mi nakonec nedokázal adekvátně zpracovat Kotouč a vyhodil svůj celek z útočné třetiny, ale máme tady další pokus o
o vytvoření nějaké té formace v okolí rakouské brány. Samozřejmě vytvoření tlaku. Teďka další velká chyba, ale Vrančic nakonec dokázal zakrýt zbloudilý kotouč. A bude se teďka opět vhazovat před jeho branou. Opravdu finský tlak od první třetiny vůbec neustupuje, ba naopak mi přijde, že stále více a více graduje. Teďka jsme mohli vidět opravdu tvrdý hit, jež nám režie poskytla. Opravdu finští chlapci se s tím nemažou a rozhodně se jim nedá zapřít jejich severská krev. Nakonec ještě to vypadá, že Brujer ještě vybojoval kotouč. Na poslední chvíli už se nemohl moc rozmýšlet, kam bude střílet, prostě vystřelil. Ale Taponen dokázal utěsnat všechny své díry a nedovolil kotouči navštívit prostor za svou brankovou čárou. Dámy a pánové, po druhé třetině je stav stále 0-0, 11-5 na střely pro finský celek. Opravdu je to docela velký rozdíl a brankáři dnes opravdu ukazují fenomenální výkony. Máme tady vházování ke třetí třetině. Já jsem zvědav, jestli právě už teďka ve třetí třetině konečně padne nějaký ten gol, či se opět dočkáme nějakého toho prodloužení, případně i dokonce nájezdu. Pfeffer nakonec na Béma. Bém hledá volného spoluhráče, nechal si lacině vypíchnout kotouč. Opět Pfeffer, který přihrává před bránu. Thaler opět na Pfeffera. Pfeffer to vypadalo, že by chtěl proskoušet Taponena svým backendem, ale nedostal příležitost. Hirvoinen. Niemela nakonec nedokázal udržet svůj kotouč, prohrál souboj. A teďka bude muset bránit rakouský útok, který se mu teda podařilo krásnou hrou do těla zažehnat, ale další velká chyba z finského celku a nakonec výborná trefa Béma, který překvapivě dokázal fenomenálně zacílit a vypálit. Tohle je opravdový sniper, rozený odstřelovač. Tady by se mohl i samotný Chris Kyle učit. Tohle to byla fenomenální trefa, tohle to byla opravdu krásná střela po velké chybě finského týmu a máme tady konečně první gol dnešního utkání, kterého jsme se dočkali až ve třetí třetině po necelých 5 minutách. Petras, ale vypadá to, že Rakousko rozhodně ještě má veliký hlad po gólech a snaží se s vypětím veškerých sil ještě ohrozit Taponenovou bránu. Lambert nakonec vyzkoušel výborný zákrok rakouského brankáře, tady další šance, další skvělý zákrok. Opravdu drží rakouské naděje, které právě byly vykřesány. Sofn, další skvělý zákrok Taponena, který už tedy nemá svou svatyni bez úhony, ale stále se od něj očekávají velké výkony, protože musí svůj tým podržet, který se opravdu ještě snaží zvrátit výsledek tohoto zápasu. Další pokus o střelu, tady už jsem si říkal, se náhodou ještě nedokáže kotouč nějak projet přes Taponena, ale ten si situaci velice zkušeně pohlídal. Vyrazil proti kotouči a okamžitě ho přikryl. Tady ještě vidíme ten pěkný zákrok lapačkou, který sice nebyl úplně perfektní, ale stále dostačující. Další vazování vyhrané pro rakouský celek, tady byl kotouč odkopnut k Taponenově bráně. Petman nakonec na PTU. PT asi hledá volný prostor, ale byl v obležení tří obránců a neměl příliš prostoru kam střílet. Tady ještě vidíme ten tvrdý hit zezadu ze strany rakouského celku, který se v dnešním duelu nebojí hrát do těla, tak trošku i vrací Finům jejich vlastní medicínu. Putio nakonec nedokázal propálit obranu.
Máme tady další útok finského celku, ale kotouče se ujímá Petman. Nakonec krajnice, opět Petman dobře rozehrál na PTU, PTU rozehrál zase na střed. A výborný zákrok brankáře, který dokázal utěsnit prostor mezi svými betony během přesunu. To je velice, velice komplikovaný zákrok. Ale v tomto případě skvěle provedený. Opravdu učebnicový. Oh, další výborná kombinace finského celku, ale opravdu dnešní duel to vypadá, že patří Vrančicovi, který čte jednu kreativní kombinaci Finů za druhou, jako kdyby právě četl dětskou knížku. Opravdu skvělá práce. Tady výborná obrana teďka dokázali krásně zachytit tuto nebezpečnou přihrávku, která kdyby prošla, tak by pravděpodobně Finové zakončovali do prázdné branky. Už to právě i vypadá, že Rakousko se snaží teďka více bránit, než útočit. Vrančic, další výborný zákrok na zasloněnou střelu. Viro vyzkoušel pozornost brankáře. Hirvoinen, další výborný blok, opravdu dneska Rakušané neskutečně blokují a předvádí svoji lásku a ochotu svému brankáři. To je přesně taková obrana, kterou by si každý brankář přál. Kersainen. Další skvělý zákrok, další výborná akce finského celku. Opravdu to je radost pohledět. Jediné opravdu, co už tam chybí, je ten gólík. Opravdu Finové se modlí, můžeme i vidět samotné finské fanoušky, který opravdu vzývají každého boha, ať už severského nebo křesťanského, opravdu se snaží poskytnout co nejvíce sil svým mladým hráčům, ale opravdu to vypadá, že Rakušané už toto jenom zkušeně drží, teďka ještě vyzkouší další útok, ale Ryan Eamy byl hráč na svém místě a dokázal přihrávku zachytit, naopak dokázal ještě vytvořit útok, Lambert zkusil, ale Lambertova střela opět odklonila, hejnula na Lamberta, Lambert přihrává zpět na Lundela, Lundel se dostává nebezpečně blízko, zkusil vymíchat Vrančice a ten stál pevně jako skála, udržel si volný prostor u tyčky, dokázal to perfektně utěsnit a nenechal nic náhodě. Výborný zákrok, skvělé čtení situace, nádherný přehled, tohle co je opravdu masterclass. Skvělá práce. Rossi nakonec na Kucera. Lundel, ještě Rossi. Rakušané samozřejmě příliš nespěchají, snaží se jenom vyvést kotouče svého obraného pásma, protože Finům už doslova odblikávají posledních pár vteřin. Velká chyba, Taler nakonec netrefuje prázdnou bránu. Hejnova. Finové mají doslova poslední možný útok. Uvidíme, co z toho bude. Nakonec kotouč končí za bránou, vypadá, že se k němu nikdo nemá. Posledních pár vteřin. A Puffer dokázal Heinolu uzavřít nahrazení a tím spečetil výsledek dnešního zápasu, který, dámy a pánové, nakonec skončí po velice, velice vyrovnaném utkání 1-0 pro rakouský celek. Tohle to byl opravdu neskutečný battle. Tohle to byla neskutečná darda. Tohle to bylo opravdu velice, velice vyrovnané utkání. Třetí hvězdou je Lukas Thaler se stavem 0+1, krásná přihrávka, ačkoliv rozhodně neklíčová v tenhle ten moment, si troufám říci. Druhá hvězda je Matias Böhm za tu krásnou trefu, za tu krásnou parádní trefu, tady můžeme vidět ještě z druhého úhle. No, režie nám v minulém teda poskytla mnohem lepší, co se týče té asistence. No a samozřejmě první hvězdou je Sebastian. Z 22 zákroky, kdy doslova on byl ten jediný, nebo ten hlavní prvek, kdo udržel
tento výjimečný fotbalový stav 1-0. Skvělá práce, rozhodně Sebastian, zasloužená hvězda, tady jsme mohli vidět pár fenomenálních zákroků z jeho strany. Opravdu vynikající výkon tohoto mladičkého brankáře. Každopádně jako další zápas nás bude čekat Švýcarsko s Ruskem. Pro Švýcarsko to je první zápas tohoto turnaje, tak uvidíme, třeba nás bude čekat úplně stejné překvapení, jako jsme měli v dnešním duelu. Každopádně, dámy a pánové, já doufám, že se vám dnešní zápas líbil, v případě, že ano, nezapomeňte zanechat like, po případě odběr a společně se zase uvidíme u nějakého toho dalšího zápasu nebo jiné série. Každopádně, dámy a pánové, já vám děkuji a uvidíme se tedy, jak říkám, zase příště. Tudíž zdarec!